Achtung, achten Sie auf die Geschwindigkeitsbegrenzung. Freude für Já mám taky, já mám to všichni. Tak, aha, to jsou 300. Jo, dívej, jak tady skáče. Jo, hej, ten tady bobíhá, ale panvičko. Ať. Jo, nice. Adame, jak se máš? Buď. Jaj, oj, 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 ne, vůbec se nespikujete kundu. Jak se vyspal? Kámo, jak jsem tam, já jsem tam že úplně zase, jak tam napište kamika. Vůbec se nespikujete, čpiráci. Kámo, jak to úplně zaskočil, ne? Kámo, agent, ne? Já tam za ně jdu. Zlatý, zlatý, on to se edituje, ne? A ten Dominik tou drumkenu. Zmrde, on mi dal velký hlavu. Zmrde, vole. To bylo super. Tak jo, Adam, příští dostaneš takový cheaton, že se toho neprobudíš. Co je? Něco YouTube nám ukáže, něco hodného. No, to je on. Jsme vede friendly content trošku. Jo. Zelenej dole. Takže jo, to bude černé. Yeah. Tohle zvládli. To fakt nevydržel. Mě to napojuje, waiting for. Jo, waiting for the game, no takže. Kamo ty, jak to ty servery nemohli zvlát? Co jsi říkal? Víš, co to je nahrát? Nahrát? Mhm. Nahrát je třeba... Hrát. Co? Hrát. Hrát nebo nahrát? Počkej, co chci podělat. No. Můžu? Ne, nalepím víc. Ještě trošku. Dobrý. Můžu? Že 3, 2, 1, teď. Dobře. No, jakoby já nevím, kdo z nás odletěl dál. Ještě podpadá. Co provedlíte? A už ne. Co jste provedli? My už jsme to spáchali. Ježiši. Teď. Jsi třetí, ty jsi takový hnusný hovat. Problém. Achtung, Zwickren. Achtung. Problém. Achtung, Zwickren. Achtung.